pro spoustu z nás to byl sen. A věděli jsme, že to bude těžký. Já sama jsem měla velkou motivaci medicínu zvládnout a stejně jsem opakovaně bojovala s pochybnostmi, jestli na to vůbec mám. A s tou nekonečnou únavou na konci semestru. Na zkoušku se totiž neučíš pár dní, ale třeba taky 5 týdnů. Spoustu informací, které ti občas přijdou dost nadbytečných. A pak je to taky ten pocit, že na tu školu třeba možná vůbec nepatříš. Že zrovna ty jsi ten, kdo se učí pomaleji, je horší než ostatní a zvládá míň. Jenomže tenhle pocit, ten jsme měli tehdy skoro všichni. S každým ročníkem jsme se dostávali blíž pacientu. A reálné praxe lékaře jako průvodce člověka cestou z jeho nemoci. To bylo to, co mě bavilo, naplňovalo a hnalo dál. Nevzdávat to. A učit se. Učit se nejenom ty odborné znalosti, ale třeba taky, jak se o sebe starat. Tak, abych vydržela a aby mě škola dál bavila. Ve spoustě profesí může být člověk opravdu dobrý a věnovat se jim i bez titulu, ale pro odbornou práci ve zdravotnictví to neplatí. My, kteří chceme pomáhat druhým se uzdravit, to nejspíš nikdy nebudeme dělat pro peníze. Ale máme možnost se věnovat něčemu, co je opravdu potřeba a co má smysl. Dostuduj. Má to smysl.